Nahrávání. Tak. A ještě, pardon, než předtím, než začneš, tak já poděkuji sponzorům. Takže na začátek děkuji sponzorům Content Kingu, Kebule, Contembru, Nice CX One, Kreativní laboratoři a Griffartu. A to už je ode mě v tuto chvíli všechno a můžeme se do toho pustit. Tak je to tvoje. Tak. Slyšíme se? Já doufám, že jo. Tak super, díky. Díky. Výborně, skvělý. Tak jo, díky za pozvání. Já jsem Ondra Hlaváček z Kebuly a dneska bych chtěl trochu navázat a trošku rozšířit téma, o kterém jsem tady mluvil před několika měsícema, a to je automatizovaný deploy infrastruktury. Tehdy jsme se bavili o Terraformu, CloudFormation skriptech a jak tyhle ty věci orchestrovat. Já bych se dneska chtěl trošku podívat okolo toho, někam jako do toho prostředí, co je okolo toho, a jestli opravdu všechno začíná deployem infrastruktury a končí deployem aplikace do té infrastruktury. Nejdřív bych se chtěl jako podívat na automatizaci a její roli v životním cyklu aplikace. Půjdeme tak jako od takových základních kamenů, který všichni dobře známe, až po nějaký složitější scénáře. A budeme se ukazovat, jakou roli tam ta automatizace může hrát a kde tam jsou její limity. Jo, dívám se na všechno z pohledu toho, že prostě chceme mít nějakou aplikaci a tu mít možnost jako nasazovat poměrně rychle a snadno kamkoliv je potřeba. Takže tohle je situace, kterou všichni důvěrně známe. Tyhle ty malinkatý kostičky, to jsou nějaké služby tý naší aplikace. Tohle je nějaká jako ukázka. Vymyslel jsem si tady pár nějakých jako služeb, tvoří dohromady nějakou aplikaci. Je tady nějaký worker, který pracuje třeba s nějakýma citlivýma datama, něco počítá, je tam, na něm se dělá nějaký ten výpočet. Je k tomu worku nějaký APIčko, k tomu je nějaký scheduler, a který říká, kdy se má co pouštět, a pak je tady APIčko k tomu scheduleru, který třeba uživatel říká, kdy, který ovládá vlastně ten scheduler. Tady je pak nějaká deploy platforma, což může být GitLab, GitHub Actions, Jenkins, cokoliv dalšího, cokoliv si představíte. A to úplně pohodlně tady automatizuje deploye těch jednotlivých služeb. Tohle je prostě komoditní věc, kterou dneska všichni znají. Dělá se to prostě, tohle jako easy. Když se ale jako uděláme krok tady od toho dál, tak ta aplikace nežije ve vzduchoprázdnu. Žije z nějaký infrastruktury, v nějakém prostředí. Jo, potřebuje to nějakou databázi, potřebuje to nějaký object storage. Když vám to běží třeba na nějakém Kubernetesem klastru, tak asi chcete třeba řešit security updaty toho klastru, těch instancí v tom klastru, chcete řešit nějaký monitoring. Tak to je přesně věc, o který jsem povídal na té poslední sobotě, nebo před tím půl rokem, když jsem tady byl, kde se tyhle věci řeší. Tady už to není tak komoditní, furt tam jako můžeme si hrát s Terraformem, můžeme si hrát s CloudFormation templatama, Armorvejma templatama, nějaký tooling tam okolo toho je, ale už jako jsme u toho narazili na pár nějakých věcí, které tak úplně snadní nejsou. Důležitý je si uvědomit, že třeba tahle infrastruktura vám může běžet na různých cloud providerech, takže MySQL třeba v Google Cloudu, v AWS, v Azure je prostě stejná, ale nějaký object storage je jiný, v Google Cloudu je jiný, v Amazonu a je jiný v AWS. Takže tady už prostě vznikají nějaký ify, vznikají tady nějaké varianty, trošku se to zesložituje, ale zatím jako nám se daří tenhle ten deploy infrastruktury, automatizace celé té infrastruktury držet a prostě deployujeme to z nějaký deployovací platformy, takže na kliknutí v jeden infrastruktura, do toho se prostě nahodí ta aplikace. No, ale děláme jako krok dál, co když tuhle tu věc jako potřebujeme nasazovat víckrát. Proč bychom to měli chtít nasazovat víckrát? Třeba potřebujeme jedno produkční prostředí, potřebujeme jedno prostředí pro testovací, jedno staging, kam se to nasazuje předtím, než to půjde do produkce, a chceme mít nějaké prostředí pro vývojáře. Takže začnou se okolo toho objevovat nějaké další procesy. Třeba tady konfigurace, která říká, jak celý instance potřebujeme. Pro testovací prostředí nepotřebujete tak silný instance, jak pro produkční. Jaký třeba služby se tam budou zapínat, když si lokálně chcete, když si pro nějaký vývojový task potřebujete zapnout jen třeba část toho, tak tady prostě vám bobtná nějaký konfigurátor. Potom tam můžou být závislosti na službách třetích stran, třeba když si nechcete v AWSku sami nastavovat SMTP, který je poměrně komplikovaný, tak můžete použít, třeba my používáme SendGrid, takže prostě když se tady pouští nová instance, tak musím jít do SendGridu, tam vygenerovat token, ten strčí do té konfigurace a pak se to jako celý rozjede. No a na konci, co to nainstalujete, tak chcete zkontrolovat, že to dělá, co to má, takže tady jsou nějaké akceptační testy.
ty, jako si tak naivně můžete říct, jo, super, tak to prostě naklikám v Seleniu. A jenomže ono to taková sranda není, protože jako to co vlastně se sem nasadí do té infrastruktury, do té aplikace, tak je závisí na tom, co je v té konfiguraci, protože potom byste chtěli nějak jako automatizovat i to sestavení těch akceptačních testů. Takže prostě ty akceptační testy by museli se načíst tu konfiguraci a podle toho se sestavit. A ty Seleniové akceptační testy počítají jenom s tím, že tam klikáte v újíčku. A tady prostě můžou být nějaké věci, které v tom újíčku jako nějak jako nebo testujete. Třeba security update nebo monitoring, že funguje, tak to prostě v újíčku té aplikace nějak nebo testujete. Takže tady ta automatizace už jako je docela neprošlapaná. Někdy prostě je možná i jako nemožná, nebo ta její cena je dost drahá. Takže tady se začíná objevovat manuální práce. No, co dál? Tak teďka máme tuhletu jako instanci, umíme to teda jako instalovat a teďka prostě přijde. Teď mi zmizel obrázek. No, tak to je teda provar. Tak já udělám tady obrázek o jeden dál. Tady mi zmizel další obrázky. Tak pardon. pardon, já tady na chvilku odpojím obrázek. Řeším tady obrázeček. Já ho tady normálně mám. tak se omlouvám všem. Teď uvidíte, že tam znova prezent, takže nebudu kecat. Tam ten obrázek byl. Byl nějaký glitch v tom, glitch v Matrixu. Dám se tady zpátky za to prezentační režim. A jdeme na to. Omlouvám se znova. Tak, tady jsme zpátky. Takže teďka udělám tady krok zpět, abych se dostal správně na správnou vlnu. Takže tady tuhle tu instanci chceme prostě, chce někdo třeba nasadit k sobě. Jo, chcete to nainstalovat do klientovy sítě, protože ten produkt je za dobrý a on to chce mít v nějaký síti z nějakých poměrně rozumných důvodů. Takže to, co máte, tady to byl teďka ten zelený obdélníček, tak obalíte nějakýma dalšíma věcma. Jo, co nás jako nejvíc trápilo, bylo třeba povídání se sekuritou. Klientská sekurita, teďka když se bavíme o nějakých citlivých datech, tak ta, tak ještě kameru, aby byl vidět, tak ta typicky po vás bude chtít, ať třeba MySQL nebo ten objekt, který provozujete s nějakýma parametrama, chtějí vám dodat hardwareový šifrovací klíče. Takže vám tady takhle bobtná konfigurace, protože pro váš jako testovací prostředí si nebudete konfigurovat nějaký hardwareový klíče. Takže tady roste konfigurác, bobtná prostě postupně všema jako věcma. Některý klienti budou chtít třeba nějaký tady z těch služeb, co tam provozujete, vypnout, protože je nechtějí, takže zase další jako konfigurační parametry. Nebo si třeba vymyslej, že my bychom chtěli, máme tady skvělou databázi prostě v naší vnitřní síti on-premise a chtěli bychom to prostě připojit VPNkou, takže tady najednou jako vystrčíte tyket někam ven a zase to musíte mít jako někde skonfigurovaný, aby se to mohli automatizovat. Jo, tyhle ty věci prostě nejdou jako dělat ad hoc, protože to neškáluje. To prostě není automatizovatelný, tahle věc. Takže začněte řešit jako, začne to celý jako hrozně bobtnat. Project management, aby vůbec ten, protože je to korporát třeba ten klient, tak tam prostě musí být nějaký project management, tak ten prostě automatizovat moc jako nejde. Budgeting, ten klient prostě potřebuje vědět, kolik ta věc bude stát, když to provozuje na jeho hardwareu. A potom chce od vás, abyste to nějak jako podporovali, abyste mu dělali prostě L1, L2, 24/7 support. K tomu potřebujete nějaký monitoring té platformy, která neběží, někde u vás nemáte to úplně pod kontrolou. A potom je tam nějaký change management, kdy oznamujete nebo dohadujete se s klientem, že tady bude nová verze týhle služby, že ji tam nasadíte, že to musí zase sekurita třeba schválit a tyhle jako procesní věci okolo. No, jenomže tímhle to nekončí. Jdeme udělat ještě krok dál. Chtěli bychom tyhle věci umět nasazovat hromadně, aby jsme se nemuseli s každou tu klientskou instalací takhle trápit, chceme jich dělat fakt jako hromadu. No a tam už to naráží fakt jako na velký problémy. Tam prostě těch procesů a těch manuálních věcí, které jsem ukazoval předtím, byla pak hromada. A tohle prostě už moc nejde. Tam už prostě jediným způsobem, jak to škáluje, je prostě přidávat lidi. Jo? Ale furt jako jsme u toho nějakého jako třeba kontinuálně zapojeného modelu, kde prostě tady ten vícek se nám dokáže poměrně pohodlně jako aktualizovat. Ale ty věci okolo, tady ten vícek prostě škáluje perfektně, ale ty věci okolo toho to už tak dobře neškálují. Jak to teda udělat, když už nejde se automatizovat? Co s tím udělat? Tak jak ten obvious odpověď je, tak nebudeme dělat to, co neškáluje. Jo, takže odpřihneme prostě všechny ty věci, budeme se soustředit na to, co umíme, ideálně prostě dodáme jako ten software a ty věci, které tam jsou, ta manuální práce, tak ty prostě dělat vůbec nebudeme. To znamená, že to někomu předáme, ať to třeba ten klient udělá celý sám,
nebo má nějakého integračního partnera, když se tomu říkalo třeba systémový integrátor, který tohle celý pro mě řídí. No, tak jsme se dostali ke krabicovému softwaru. Nevím, kdo z vás si pamatuje tyhle krásné doby, kdy Windows 95 se dodávaly na disketách, já jsem to osobně jako mnohokrát instaloval. Pokud si dobře pamatuju, tak na Windows 95 nebyly ani žádný service packy, takže tahle stará disket prostě platila od prosince roku 94 až prostě do Windows 98 a byla to prostě jedna ta stejná verze. Možná s takovými updatama, ale který se vydávali, že bylo něco jako nejnižšího, ale když jste si to reinstalovali prostě v prosinci 94, tak se s tím takhle jako skončili s tou verzi. S tím dále šlo bylo. Se podíváme, já tomu ve zkratce říkám krabice. Pojďme se podívat, jaký výhody, a neříkám, že tohle je nevalidní model. Pojďme se podívat, jaký výhody tahle architektura má. Tak úplně skvělý je, že ten klient se to reinstaluje k sobě a má možnosti veškeré jako integrace na jeho interní systémy. Takže tady VPN se tam prostě nakýchá sám, prostě vy s tím nemáte žádnou starost. Tím, že se to instaluje klient nebo nějaký jeho partner, tak sekurita toho klienta je happy, protože se to obalí firewall a má na zabarikáduje se to, jak to potřebuje. Má to plně pod kontrolou, nic zvenčí, tady ta deploy platforma je tady takhle jako zaškrtnutá, nic zvenčí mu tam neleze a nemodifikuje mu to. On se to tam prostě nainstaluje, udělá se nad tím audit, posvětí to a jdou si do provozu. Tahle ta věc taky dobře škáluje. Vy se staráte jenom o to, abyste dodávali rychle ty diskety ven, jo? Nebo CDčka, nebo prostě nějaký jako instalační skripty a image. Takhle jsme si říkali, hele super, to vypadá dobře, takhle bychom to teda mohli zkusit. Začali jsme přemýšlet teda, co by to znamenalo. A tam přišli první jako zádrhele. Vy musíte celý ten produkt, včetně té instalace, včetně toho provozu, včetně té konfigurace, potřebujete zdokumentovat. A to u něčeho, co není úplně triviální věc, jako není jednoduchý. Jo? Jsme si říkali, tak dokumentace to fakt znamená popsat prostě, jak detailně tu architekturu závislosti mezi těma jednotlivýma tady službama a těma manažovanýma službama od těch cloud providerů. Teďka to mít popsaný pro těch N cloud providerů, který podporujeme. A mít popsaný třeba pro jejich support, prostě od první chybový hlášky po poslední chybovou hlášku, jak se na to reaguje, co se s tím má dělat. Mít vychytaný všechny chybové stavy, pardon, a ty někde mít popsaný. To je dost jako brutální úkol. Zároveň jako v organizaci jako my, která je zvyklá prostě komitovat do masteru, rovnou to posílat jako do produkce, tak tenhle ten change management prostě tam vůbec jako nefunguje. Mění se to na release management, s tím se musí vohnout celá firma a vy prostě v lednu řeknete, tak už nevidíme další featurey, jde to na testy, nějakému QA oddělení, to tam dva měsíce zkouší všechny možné varianty, do června prostě děláte bugfixy, v září to vydáte, pak to můžete někde nainstalovat a jedete na ní kolečko. Jo, úplně to znamená změnu chování té firmy, pokud chcete něco takového dělat. Potom, jak se to ten klient může nainstalovat k sobě, tak vy k tomu nemáte žádnou telemetrii, vy se do toho prostě nějak nedostanete, něco to prostě nasadil k sobě, nemá to žádný přístup k vám. A díky tomu vy ani nemůžete dělat podporu, takže vám prostě klient zavolá, mám tady prostě váš produkt a vy se první můžete zeptat, jakou máte verzi, dobrý, díky, a co vám to dělá. A prostě ta podpora prostě je dost mizerná. Takže to jsme si řekli, hele, tak tudy cesta nevede, prostě to bychom fakt jako museli naučit ty systémový integrátor nebo ty integrační partnery dělat strašně moc věcí a to my teďka neumíme jako odevzdat ty věci. No, my neumíme odevzdat support, neumíme prostě udělat celou tu dokumentaci. To je prostě obrovský task a to teďka nemá jako pro nás význam. Naštěstí jako nás jako trklo, že teda by šlo udělat něco jako nějakou variantu, která je jako mezi těma dvěma variantama. A tyhle architektuře se říká control plane a data plane. Jsou tam prostě, se rozdělí se ta aplikace na dvě části. Jednu z nich si můžete představit, že dodáváte jako ten krabicový software k tomu klientovi se všema těma výhodama. A druhá část aplikace funguje tím jako klasickým modelem, který máte, jak pracovně říká, jako ten continuous deployment, který prostě běží ve vašem prostředí a spravujete ho vy a ten prostě perfektně jako škáluje. Pojďme se podívat, co je ten data plane. Jo? Tady sice těch kostiček je poměrně dost, ale ten vnitřek, ta aplikace, se stává prostě z nějakého minimálního počtu služeb, tady z jedný. Jo, takže celý ten scope všech těch ostatních procesů okolo toho se jako řádově zmenšuje. Takže prostě tady je prostě jedna služba, takže se řeší security updaty na menším počtu, nodu monitoruje se jenom jedna služba, konfigurujete jenom jednu službu. Security klienta musí řešit jenom prostě tady vazby té jedné služby. Jo, budgetuje se tady jenom jedna služba, supportujete jednu službu. Takže osekáte tu aplikaci na to, co je potřeba, aby běželo u klienta. Jo, typicky to jsou věci,
kde se pracuje s citlivými datama toho klienta, nebo tam probíhají třeba nějaký složitý výpočty, prostě tam, kde se nejvíc vytrácí za CPUčka, paměti a kde se pracuje s těmi nejcitlivějšími datama. Tím, že to odevzdáte, uděláte z toho takový malý výřez, tak můžete tohleto nechat toho klienta nadepulovat jako krabicový software. Vy mu řeknete, tak tady je to, co prostě si musíte provozovat vy, je to tady ten malý scope, překudita to hnedka odbávne, protože to je malinkatý, a hnedka se tam celkem snadno napíchá prostě tu VPNku nebo nějaký private link na jejich on-premise resursy. A tím vlastně uspokojíte toho klienta, že má tu sekuritu a tato věc perfektně škáluje, protože tohleto vy odevzdáte jako ten krabicový software, naučíte ty integrační partnery tohleto deployovat. Potom je tady ten control plane, to je tato spodní zelená krabička, jak je vidět, odpadly z ní ty oranžové kousky, jo? Tyhle ty všechny věci, co tam dřív byly okolo toho, tak ty teďka zmizely, ty tam nejsou. Control plane je nějaký sdílený prostředí, který si vy provozujete, děláte to, nebo udělali bychom to tak, jak to umíme, takže tady prostě všechny věci jsou vždycky aktuální, všechno se aktualizuje, sekurita nám toho nekecá, jak máme provozovat MySQLku a provozujeme jeden control plane, který obsluhuje libovolný počet těch data plane, které jsou nasazení u toho klienta. Tady není žádný problém se škálováním. Tato věc prostě běží jedna pro všechny data plane a ty data plane se pak na zakázku instalují u toho klienta. Záměrně jsem tady nemluvil o té jedné krabice, která tam přibyla, a to je ten agent. Agent je vlastně interface mezi tím control planem a těma data planema, který určuje vlastně, který jak to, co ten agent umí, říká, kde uděláte ten řez v té aplikaci. Co z toho pošlete k tomu klientovi a co z toho si necháte u vás. A protože tam je taková dedikovaná krabička, tak mezi ní je prostě nějaký sítěvý přístup a tím prostě si můžete zajistit, že třeba vám tady z toho klientova prostředí dokáže týct nějaká telemetrie do toho sdíleného prostředí. Vy díky tomu to dokážete monitorovat a dokážete to líp supportovat s tím klientem. Jo? A tenhle ten jako můj sen, když jsem teďka dostali připravovat, jsem si říkal, OK, tak to bylo by úplně skvělý, kdyby jediný, co si musí ten klient nainstalovat, by byl ten agent do nějakého jeho třeba Kubernetesového klastru. Řekli bychom, tady mějte nějaký Kubernetesový klastr, tam si prostě hoďte tady ty dva pody HAčku tohohle agenta a zbytek už zařídí prostě ta komunikace tady mezi tím vaším agentem a tím vaším agentem. A to, jak si vy nastavíte a zabarikádujete ten váš Kubernetes cluster, to je na vás, udělejte to, jak vy potřebujete, jak vaše organizace potřebuje, aby to pro vás bylo bezpečné. Když ten klient tohle dělat nechce, tak to může celý za něj odbavit ten integrační partner. A tady ten interface, který my potřebujeme, je jenom ten agent a ta komunikace mezi tím agentem toho sdíleného control plane a toho data plane. Tady jenom rychle si shrnu, jaké jsou výhody tady toho řešení, nebo téhle architektury, tak první je ta integrace. Tady prostě i tím, že tohle to je, dejme tomu, jako ten blíž tomu krabicovému softwaru, tak si tam dokážou ty klienti líp zapíchat VPN, líp se připojit na ty on-premise resursy. Pro security je to menší sousto. Vy to dokážete té security líp předžvejkat, aby to pochopila, aby to odmávla. Change management toho krabicového softwaru se týká třeba pouze toho agenta, takže vy prostě jednou za půl roku vydáte novou verzi agenta, tu napíšete všem klientům, updatenete si to, máte na to nějaký čas, prostě minimalizujete ten jako release management té věci jenom na nějakou jednu kostičku, co v tom je. To, jak jsem říkal, tady ten tok síťovej tam je, takže si dokážete prostě stáhnout telemetrický data, podporovat to a tohle skvěle škáluje, protože tohle to jednoduše naučíte dělat kohokoliv, toho klienta nebo nějakého vašeho partnera. A jako jediný negativum, na který jsme zatím přišli, tak je, že se zvýší komplexita, ale jenom tím, že se tam přidá ten agent. Všechny ostatní služby, tak jak jsme to my zatím jako myšlenkách obtesávali, zůstávají tak, jak jsou. Si představíte, že třeba tady bylo nějaký... Děkuji. Když si představíte, že tady to APIčko nějak komunikovalo s tím workerem napřímo, protože ten worker byl tady vedle toho, tak to APIčko teďka komunikuje s tím agentem, tady to síťově pod bublásem a ten agent komunikuje místo toho APIčka přímo s tím workerem. Takže tady prostě je dost pravděpodobné, že tady v té architektuře těch služeb jednotlivých nebude potřeba vůbec nic změnit. Jo, a to je na tom to fantastické. Tak, jaký ten model vybrat? To hrozně záleží, co máte za produkt a jakou máte organizaci. Pokud máte produkt, který není potřeba nasazovat ke klientům, jejich sekurita se s vámi to nebolí, nebo to třeba neřešíte korporátní klienty. Zůstaňte jako u toho, co máte, zůstaňte u toho content deployment modelu a
Může být jednodušší změnit architekturu té aplikace, aby byla třeba multitenantní, aby dokázala v jednom prostředí odbavit víc klientů, než začít přemýšlet, jak to víckrát deployovat celý. Když ten váš produkt a organizace více jako funguje jak ten krabicový software, tak jako je validní o tom dát přemýšlet, tím jsem nechtěl jako krabicový software nějak shodit. Je to furt jako validní model vývoje distribuce softwaru, který prostě pro hromadu případů může být platný. Ale náš use case je takový, že my jsme začínali s tím jednotným multitenantním prostředí a začali jsme pokukovat po těch korporátních klientech, kteří to chtějí instalovat k sobě. Takže prostě bychom my se museli předělat z toho modelu, kdy nasazujeme všechno všude aktualizovaně, máme třeba jedno prostředí na to, že děláme ten krabicový software. A to pro nás jako pro organizaci je jako moc velká změna. To zřejmě bychom jako nedokázali. Tak pro nás je zřejmě ta správná cesta jít tímto architekturou toho control plane a data plane. Přemýšlíme nad tím posledních pár měsíců, obtesáváme to, jak jsem říkal, je to prostě pohled do toho, jakým směrem my přemýšlíme. Ještě jsme to nezačali implementovat, ale zatím máme z toho poměrně dobrý pocit, tohle by mělo i v nějaký jako velký stávající aplikace, ta naše aplikace běží prostě 8-10 let, tak to nepřináší nějaký jako velký zádrhele tuhle architekturu se na ní připravit a začít ji nasazovat. Tak, já děkuju za pozornost, to je v tuhle chvíli všechno, jestli máte nějaké dotazy, palte to na mě, můžete na náš Twitter, na náš blog, nebo na můj e-mail, případně možná tady bude nějaký prostor. Já bych vám chtěl popřát hodně štěstí, pokud něco takového budete řešit, je to poměrně zábavný, i když to není tak technický. A doufám, že vás to v něčem inspirovalo pro vaše firmy a vaše produkty. Díky. Halo, slyšíme se? Jo, už to funguje. Tak teď jsem tě neslyšel. Už to funguje, já jsem si to stlumil dvakrát. To jsem se vypekl sám. Děkuji moc za přednášku. Děkuji moc. Ještě po třetí jsem si to stlumil. Já jsem ten dobrý. Hele, tak už se slyšíme a už se slyšíme úplně všichni. Já jsem to stlumil na třech místech a zapomněl jsem na to. A mezi tím nám přišla otázka, perfektní. Tak, otázka zní, jak na to celé koukáte ve firmě, která je zvyklá dodávat i hned nové věci, přinese to nějaké změny do vaší firmní kultury? Jak to vidíš? Já si myslím, že ne, že prostě hromada těch věcí zůstane tak, jak je, do toho, jak jsem ukazoval ten sdílený control plane, tak tam to zůstane tak, jak to je a jenom prostě se vytvoří, já doufám, jenom malý agent, případně malá služba, která půjde k tomu klientovi a tam nevidím problém s tím to dodávat tím způsobem toho krabicového softwaru. Mělo by to být úplně v pohodě. Dobře, další otázku tu teďka nemám. V chatu to taky žádné další otázky nevidím. Ale pokud byste nějaké otázky přece jenom měli, tak myslím si, že jestli Ondra bude na baru, tak se ho můžete zeptat tam. Budeš na baru? Já tady průběžně budu a nebudu. Každopádně otázky mi tam schovejte, rád odpovím. Kdyby se o tom chtěl dokoliv jakkoliv povolit. Budu moc rád. Dobře, takže na paru budeš střídavě, ale případně na e-mail je to asi v pohodě, ne? Určitě. Dobře, takže otázky na e-mail. Tak já se na chvilku rozloučím, protože musíme připravit teďka přechod na vysílání ze studia, takže my se za pár minut se připojíme zpátky. Takže zatím